Čau, vítám tě u dalšího videa. Tentokrát je to třetí video z mého Minecraft Survival. A v minulém díle jsme stavěli tady tu farmu, která je efektivní, ano. Za chvilku budu prodávat za emeraldy a kupovat v podstatě lepší věci. Zhruba máme ráno a my se jdeme podívat do té jeskyně, kde jsme v minulém díle se chtěli podívat. Jsou tady krápníky a tady máme i iron. Iron momentálně potřebujeme, takže pro ten si hnedka zajdem. A jo, v dnešním videu budeme těžit, ne asi moc dlouho. Chci to prostě, jenom to, co jde vidět, asi nepůjdeme hluboko. Na to se ještě necítím, jelikož bychom tam asi chcípli a to by nebylo dobrý. Nazbíráme pár uhlí, jelikož prostě doma nemáme vůbec žádný. Kopr nepotřebujeme. Zatím pak určitě ano. Tyjo, to není tak malá kejvka. Je to tu docela dost velký. Tak, natěžíme uhlí. Jo, a ve čtvrtém díle bychom si mohli rozšířit asi barák, jelikož jsem jeden stěžil, protože se mi zrovna nehodil do mého plánu. Budu místo toho baráku něco stavět. Takže tak a já jsem vzal torčky. Jo, a slyším zombíka. Nevadí. Vytěžíme ještě tady to uhlí. Půjdeme nahoru pro torčky. A snad to tu je větší. Protože jako velká kejvka to je, ale no spíš trhlina než kejvka. Ale moc toho tady není. Kromě uhlí. Uhlí tu bylo 40, což jsem rád. Aspoň budeme čím vypíkat. A jo, jdem si rychle, jo. Nemusíme jít ani pro torčky, jelikož tady máme dřevo. Takže si ho stěžíme. Použijeme asi všechno. A na torčky použijeme 12 uhlí třeba. Tak. Máme 48 torček. A můžeme se jít vrátit. Takže tak do vody. Ještě se najíme. A tak. A jdem to prozkoumat. Tady máme teda zombíka. To zabijem. Hezky. Další achievement. A jo. No tady to nikam nevede. To je blbý. Každopádně se půjdem kouknout na druhou stranu. Mám pocit, že tam jsem tak něco viděl. Určitě si vezmeme krápníky. Ty se budou hodit. Ale jo. Hle. A jsme tady. Taková malinká kývka asi. Ne. Koukneme se. Tady nic není. A tady to vede hlouběji. Jo. Kde tady už něco je? Aha. Tak se tam budeme vystavět a já se ozvu, až tam budem. Tak jsme dole a já bych to tu asi šel prozkoumat. Jo. Teď nevím, co se stalo. Jsou tady Enderman. Takže mobové tady jsou a úplně dolů se mi nechce, ale asi půjdeme. Jo, tady vůbec nic nevidím. Jo, tady je jenom kopr. Takže skočím sem. Na Endermana se nedívat. Tady je zombie, který je mrtvý. Tak.
Kam tady to vede? Jo, do další jeskyně. Tady je creeper. Tak. Tady máme iron. To tu radši osvětlím. Vytěžíme iron. Ten se nám bude hodit a jo. Viděl jsem tady ještě další iron. Jo, tady. Osvětlíme. Já doufám, že tady něco bude. Něco víc kromě ironu. A nevím, jak se pak dostanu nahoru, protože už jsem docela dost ztracený. Jo, aha. Tak tady je mnohem větší kejvka, ale mnohem. Zajímavé. Já to tady střihnu, najdu cestu a ozvu se vám. A tu kejvku bychom někdy mohli prozkoumat. Tady je zombík, jaj. Takže já vám to střihnu a najdu cestu, kde jsme byli. Tak dámy a pánové, stala se nepříjemná věc. Odbouchl mě creeper, zatímco jsem se snažil dostat nahoru. A já tam teďka budu muset jít bez věcí, takže doufám, že o ně nepřijdu. Měl jsem docela dost ironu. A tamhle to je. Ty kráso. Ty věci mám úplně všude, ale úplně. Další. Rychle, nahoru. Prosím, aspoň nějaký věci zůstanou. Jo. Nesebral jsem tam všechno. Budu tam ještě muset jít, ale najím se, dohýluj se a musíme tam vyrazit znovu. Udělám si ještě pár torček. Pořádně to osvětlíme. A tak no. Bohužel tam budeme muset jít znovu. Nemám. Chestplate mi chybí a no, a ještě asi nějaký věci. Já se kouknu, jestli by to nešlo nějak obkopat. Dobrý je, že máme aspoň irony. O ty jsme přišli. Ale jo. No. Tak zombík nás už vidí. Doufám, že skeleton ne. Tady je gold. Ten teďka nepotřebujeme. My. Jo, tady je chestplate. Nevím, co dělá tady zombík, ale jo. Dobrý. Tady je ten skeleton. Aha, tak zbýval asi chestplate. Jo. Já jsem blbec si to tady zastavil. Málem umřel. Aha. To je asi všechno, co jsme tam měli. Asi jo. Víc věcí jsem nenašel. Tak pojďme nahoru. Tady to je dost nebezpečný. A jo. Ujistil jsem se, že bychom neměli chodit těžit, protože nemám asi tak dobré věci. Nebo nevím. Nemám teďka meč, mám jenom sekerku, což byla taky chyba. A nevadí. Něco jsme natěžili, mám pár ironů. A i když tady ten díl byl krátký, tak jo, tady máme dalšího skeletona. To není dobrý. Já nemám jídlo. Jo, tak tady ten díl asi nebude krátký, tady to bude taková menší bojovka. Jak tak vidím. Tady to zazdím, ať
nic nedostane ven. Tak. Jo, ona je noc. Ups. By jsem ho mohl přechytračit a jít odtud nahoru. I když nahoře budou taky mobové. Což je taky docela blbý, jelikož je večer, nebo je tma. A jo. A ty torčky si musím dát do ruky. A teď v podstatě tady vylezu. Jo. Tady je Enderman a jinak asi nic víc. Dobrý, tak aspoň, že tady se nic nespavilo. Tady mám vesničana chyceného. Rychle domů, rychle spát a jo, splnili jsme pár achievementů. Jo, zombík, dobrý. No, výprava úspěšná asi částečně byla. Máme 33 ironů, 31 lapisu a 37 koulů. A jo, nemám krumpáč a nemám zatím pec, takže vyrobíme pec, vypečem si to, dáme si sem takhle pece, rozložíme uhlí, rozložíme iron, do každý pece dáme něco vypalovat a jo, já jsem jinak tady off-screen zavřel vesničany takhle, ať s nima můžu tradovat na pódu a jednoho máme tady, protože se mi ho nepodařilo dostat tam. Jinak tu máme docela dost už pšenice, což je rozhodně dobrý. Máme tady creepera. Já si sem jdu vyzvednout irony. Armor máme všechen. Udělám krumpáč a meč. Tak. A jdem na toho creepera. Nechci, aby to tu odbombil. Takže tak. Jo, dobrý. Máme ho. A v dalším videu bychom tady mohli rozšířit ten barák. Tamhle naproti, si vzpomínáte, byl úplně stejný. Já ho zničil a v podstatě tady, jo. Ups. Počkám, než se to dopeče. Tak. Teď to zničíme. Tak, tady máme terakotu. To je v příštím videu bychom si mohli rozšířit barák. A tady to bude asi vše z tohle videa, protože už se mi tam znova nechce do kejvky. Bylo to tam hodně nebezpečný. A no, já si myslím, že to bylo úspěšný. Máme ironový blok a ještě víc iron máme. Takže já se s vámi tady loučím a uvidíme se u dalšího videa. Čus.